V Debři nad Jizerou skončil divadelní festival Léto na dlani. Jeho už 8. ročník tradičně pořádalo domácí divadýlko na dlani. V rámci festivalu se představilo 5 amatérských divadelních souborů a řada zpěváků a kapel. Za všechny jmenujeme například Trabant a Sestry Steinovy. Musím říct, že návštěvnost byla letos rekordní a vlastně největší za celých 8 let. Myslím, že letos, protože ještě nevím, kolik přijde na tu premiéru, ale že překročíme tu magickou 500. Závěrečný večer festivalu patřil domácímu souboru, který za hojné divácké návštěvnosti uvedl premiéru hry Pít či nepít. Ta je jakousi variací na hamletovské téma. Pít či nepít je v podstatě naše autorská hra, která je inspirována silně polským autorem Glovackým a je to norský pohled na situaci v Dánsku, protože na konci Hamleta přichází princ Fortinbras a vlastně celou věc vyřeší tím, nebo Hamlet to vyřeší tím, že Fortinbras se označuje za svého následníka, ale my si myslíme, že a ten provokující pohled toho Glovackého nás velmi inspiroval, že to mohlo být úplně všechno jinak a vlastně to odhaluje, kdo s kým, za koho, proč a o kolik. Přestože festival Léto na dlani skončil, divadelní prázdniny se v Debři nad Jizerou rozhodně nekonají. Určitě budeme hrát hru Karla Steigerwalda 2. srpna na Loučení a 16. srpna tady v Novantě bude bluegrassový festival, takže se diváci určitě jakoby úplně klasických divadelních prázdnin nedočkají, protože my nezavřeme. Soubor Divadýlka na dlani i nadále hledá amatérské herce, režiséry, techniky a osvětlovače. Více informací můžete najít na webu.